Letošním tématem Evropského týdne mobility je Kombinuj a jeď. V rámci tohoto týdne budou organizátoři zájemcům představovat, jak rychle a nejjednodušeji zvládnout trasy skrz naší metropoli. Každý z nás i v průběhu dne má různé důvody pro svoji cestu. Může jet nalehko nebo potřebuje něco převážet. Vyráží z domova, vyráží z kanceláře do různých míst. To znamená, že nejdůležitější je nabídnout tu alternativu, tu širokou pálu možností a zejména informovat obyvatele o tom, jaké ty možnosti jsou, tak aby, když už se budou rozhodovat, jakým způsobem se budou přepravovat, tak aby měli maximum možných informací a rozhodli se správně. Program Týdne mobility bude pestrý. Mezi nejzajímavější akce patří například Den bez bariér, kde si mohou Pražané vyzkoušet, jaké to je cestovat po metropoli s různými formami handicapu. Nebudou chybět ani tradiční výzvy pod názvem Do práce na kole nebo pěšky do školy. Pro rodiče s dětma je tam také spousta aktivit, může to být třeba Den dopravní výchovy, nebo to také může být zdarma vstup do muzea, nebo Den otevřených dveří dopravního podniku. Letos se zapojila i Praha 8. Programem s názvem Den bez aut vyvrcholí v Karlíně v Křižíkově ulici. Návštěvníkům se představí nové ekologické dopravní prostředky. Třeba se tam budou ukazovat elektrokola, budou se tam ukazovat různé možnosti, jak se pohybovat po Praze díky novým technologiím. To si myslím, že asi bude nejvíc zajímat návštěvníky. Více informací o programu naleznou zájemci na webových stránkách Evropský týden mobility. David Vilček, Televize Praha.